zaměstná, většina z nich jsou to netává chronický, většina z nich jsou to pouze ukřivdění lidi, kteří se dostali do problému ve vlastní ORSC, že budeš čislák a jeden koupí svýmu synovi. To bude tragédie, protože já si myslím, že je prašivé, průša, když si něco koupí, je prašivé, já, kdybych si něco koupil, že si nic nekoupil, jsem ještě prašivější a zavržení hodné. A věřte mi, že dokud já tady budu sedět, tak proti takovýmhle hovadům budu bojovat. Budu proti takovýmhle lidem bojovat. Závistivým, zlým, plným jedu a plným nenávistí. Nikoho konkrétně nejmenuju, dosaďte si každý sám. Rozpravu komisku. Zastupitelstvo města ve Františkových Lázních projednalo návrh na odvolání zastupitele Ivo Mládníka z funkce starosty města Františkovy Lázně a schvaluje odvolání zastupitele Ivo Mládníka z funkce starosty města Františkovy Lázně. Kde je pro takto přednesený návrh? Jeden. Kde je proti? Pět. To se